Proboha, co to tady udělali? No to snad ne, tady je to celý špatně. Vypadněte z mé stavby, vaši zaměstnanci vypadají jak bezdomovci. Šéfe, došlo piva. Proboha, teďka mi psal majitel, že vypadáte jak bezdomovci, si vemte na sebe něco pořádného, ne? Já v restauraci jsem nafasovali, minulý týden jsme to už je zase rozbitý, jsme nafasovali. Pivo? Ty vole, ty mi tady dáváš pivo, si normálně ty chlastáš. Co to bylo? To klepal. Ať nevypadáte jak beneři. Co to je? Hoši, máme štěstí, přišel nám nějaký balíček. Tam jdu fasovat. Šéfe. Na Jardo, tady máš taky. No tyjo, paráda. Hnedka vypadáte. Pamatujte, první dojem je klíčový. Šaty dělají člověka. Nechoď na stavbu jako bezdomovec. Vystupuj jako profesionál před zákazníky. Nech si vyšít tvé logo na své hadry. Šijeme firmy. Kvalita s doživotní zárukou.